brambor? Neříkej ti. Jaký brambor? Slobící. Jaký brambor? Škodící. Jaký brambor? Seskořící. Dobrý podvečer. Dobrý podvečer vám všem. My vás tady vítáme na zahájení výstavy Denisy Krausové s názvem Hořící brambor. A vítám tady tedy autorku Denisu Krausovou. Ke vstupu dovnitř do galerie nalákala taková cedulka umístěná venku na dveřích. Jsem si všimnul už včera. A ta mimo jiné hlásá jihlavská malířka, která se ve své tvorbě soustředuje na zobrazení zátiší. Já si dovolím tady z toho vašeho očekávání dnešního večera vyjít a rozdělím tu svoji úvodní řeč na takové dva body.